Ahoj lidi, vítám vás u třetí party Minecraftu. Jsem tu sám, natáčím a nikdo mi ještě nic nenapsal, to je jedno. Je to škoda, ale docela jsem smutný, ale to je jedno. Pěkně se mi to laguje. A co bychom dělali? Tady máme trofeje. Hezký. Nejsem to společně, ale hraju tady společně s Dakunem. Omlouvám, jestli to vysvětluji už špatně, protože mi se to hrozně pamatuje, blbě. A tohle bude krátký videjko. Takže asi 5 minut. No a to udělal kámoš, když tak tohle. No. Jinak tady si pěstuju pumpkiny. No a tady je postel, tady spím já, tady on. A to jsem vás asi říkal. No. Tak, co bych vám řekl? Dneska bychom šli někam, třeba na spawn, aby jsem vám to tady ukázal, takže spawn napíšu. Tak, chvilku počkáme. No. Tak. Tak to je spawn. A ještě vám ukážu, tady někdo přidal, to je fakt dobrý nápad. Jo, bankomat. To je fakt dobrý nápad, že prostě tady máte tady cedulky, bla bla bla. Tak. Takhle prostě vyjdete a tady musíte zmáčknout čudliky. Tak. Vyhrál jsem 465 korun, super. No, nevyhrál, ale to je jakoby, když těžíte, že jo. Takže, jo, a takhle, když tak vypadá. Takhle, přesně. Buďa, tuc. A možná budu točit s Pietrem, jestli ho znáte, Pietro LP. Gamebox. Kai a Pietro, nebo Edgy. No, nevím, co se stalo s tím, s Kajem. Smelik. Jo, tak, sorry za ty lagy. A to je čas, jak letí. Právě je teď 12 hodin 41 minut. Tak, dobrý. Takže by jsme napsali pozdravte do videa. No a nikdo pozdraví. The Cox. Pozdravte do videa. Tak, pozdravte, prosím. Pozdrav. Jau. Co děláš? Nic. No a tady jsou portály. Jakýkoliv. Takže ono tady jsou portály. Ne. Tak. Co bychom teda dělali? Tak, že bychom šli do Nedru, do Endu, nebo do přírody. Tak, Ježišmarja, co pořád dělám. Tak, těžba. This gate does not load anywhere. Aha, takže to nejde. Tím pádem takhle. Portne se to? Ne, neportne.
Takže máme už 5 minut, takže moc jste se nepobavili, to bylo spíš takový prohlídnutí spawnu a pak vám ještě ukážu víc toho spawnu, takže čau, mějte se fanfárově, pa pa.